Rozhodl jsem se, že natočím video o mém zranění, protože po týdnu, co jsem byl totálně jakože v depresích, tak jsem prostě se potřeboval nějak rozptýlit. Hodně jste se mě taky ptali na Instagramu a já nestíhám odpovídat všem, proč dávám fotky z nemocnic, proč najednou jsem nehrál a tak dále a tak dále. Tak jsem se rozhodl, že na to natočím takovýhle video. Ten první týden jsem prakticky jenom ležel. Maximálně jsem si udělal něco málo jako v posilovně. Ale vesměs jsem koukal na fakt super seriál. Ni vuestros hijos. Možná vám to zní takhle dobře. Zvlášť když tomu ještě dodám, že o mě bylo fakt parádně postaráno. Perfektní. Tak Honzo, to bude 55 000 $. Ale nebylo tomu tak, lidi. Nebylo tomu tak. Budu sem i dávat fotky, jak vypadalo to zranění v průběhu jednotlivých dnů. A vím, že to asi může být někomu odporný, takže vždycky, než sem dám nějakou tu fotku, tak tam bude i nějaký odpočet. Kdybyste třeba náhodou jako já třeba u toho jedli, tak vím, že to asi nemusí být příjemný, takže nebojte se, zakryju vám to. Kdo chce, může se podívat, kdo nechce, zakryje si tu obrazovku rukou, takže myslím si, že v pohodě. Takhle vypadala ta achilovka i hned po tom úrazu. Já vím, jako nevypadá to zas tak hrozně. Já jsem si to taky nemyslel, zvlášť ještě když 10 minut nebo 10 minut po tom zranění jsem ještě odehrál, i když jsem jako kulhal a docela mě to v té kopačce vadilo, tak vlastně po tom, co jsem si ji sundal, tak jsem měl celou nohu jako od krve, ale chodit a všechno jsem jako mohl, tak jsem myslel, že to nebude tak hrozný. I hned na tom stadioně mi to sešili, měl jsem tam 2 stehy, myslím si, že by tam bodl i ten třetí, ale dost to bolelo, i hned potom nebylo to umrtvený, nebylo to nic. Takže jako fakt dost to bolelo, bylo to moje druhý šití v životě, nemám ještě ohledně toho takové zkušenosti, ale bolelo to. Každopádně říkal jsem si týden pauza, potom mi sundají stehy, nějak do toho vlítnu, i když mě to bude třeba bolet nebo tlačit, tak je to na místě, kde třeba máte jako často puchýře a i přesto hrajete, i když s tím puchýřem, tak jsem si říkal, že to bude jako podobný. Jenže ono mít stehy na achilovce není úplná sranda. Protože to je část nohy, která se prostě nezastaví. Furt se propíná, pokud tam máte díru, tak to není úplně příjemný a moc dobře se to nehojí. Tam byla jedna velká nevýhoda, že tu nohu nemůžete dát do boty, takže i když třeba pršelo nebo bylo fakt jako hnusný počasí, tak já jsem měl vždycky na sobě pantofle. Občas jsem si vzal ponožky, za to se teda dodatečně omlouvám. Každopádně nemůžete ani normálně chodit, tu nohu nemůžete prostě propínat, jinak by se ty stehy roztrhly, což se mi teda taky stalo. Ne úplně úmyslně, ale myslím si jednou, když jsem si nadával ponožku a po druhý mi ten steh prostě zůstal v ruce. Prostě mi sami upadly. Opravdu, fakt jako, sami mi prostě upadly. Bylo to asi špatně sešitý. Jako přiznám se, taky jsem to úplně nešetřil, ale prostě občas musíte za ten den zajít k lednice, dojít si na záchod, jako musíte trošku normálně fungovat, že jo. Já nemám tolik peněz, aby se furt o mě někdo staral. 55 000 $. Ty stehy mi teda vypadly 2 dny před kontrolou u doktora. Tak jsem si říkal, že by to mohlo být v pohodě, no. Píči, yes! Jako já si fakt myslel, že už je to v pohodě. Přece jenom myslím si, že jsem měl i stehy, které normálně jako po čase sami odpadnou. Takže jsem myslel, že to je v pohodě, takže ty 2 dny jsem tu nohu 2krát nešetřil a vrátil jsem se opět k fotbalu nebo aspoň k ničemu, k čemu nepotřebujete boty a je tam balón. Právě jsem na cestě do nemocnice. A tohle byl zřejmě můj poslední techball, protože všichni mi říkají, že ta díra je moc velká a že budu mít asi opět stehy. A já sakra nechci stehy, nemám rád, když mi to šije a pak s tím zase nebudu moc co dělat. Když by náhodou se to rozlejzalo, tak byste přišel ve čtvrtek do nemocnice a Bechám tam hodil jednu svorku. Jo, já si myslím, že tím statistikám už se to dohojí, ona tak tam pustá, že ono se to fakt zahojí. Ale kdyby fakt se to rozlejzalo dál. Nakonec jsme se domluvili tak, že zítra půjdu do nemocnice a sešijou mi to, nebo dají mi tam takový prý železný klipy, že to stáhnou k sobě, protože ono by se to zahojilo i takhle, pomocí takových těch proužků, ale trvalo by to díl. Takhle ty klipy to prý o 2 až o 3 dny urychlí a stejně tak jako tak bych nemohl nic dělat, takže... Protože já bych chtěl na co nejdřív začít, no. Chápu. Tak, Míšo, se nebojte. Neboli nic. Ty nic necítím. Zatím. A je to všechno. Jsi to cítil? Jo, teď jsem cítil. Dobře, já myslím, že ta jedna bude i stačit. No, tam je vidět, že to... Jo, on to sešije krásně k sobě, záleží na vás. Mám si to ještě jednu na jistotu, jako takhle, úplně optimální by byly 2 až 3. Tak přežijete ještě jednu? Přežiju ještě jednu. Jo, nebojte se. To má středa. A je to všechno. Jo, byl jsem zbytečnej. Já bych vám tam píchal i některé, tak některé vás bolila víc než... Ne, i některé nechci. Musím říct, že to docela dost bolelo, hlavně ten druhý. Ten první jsem nečekal, tak nevíte, jak to bolí, ale potom, když víte, jak moc to bolí a víte, že si tam musíte střelit ještě jeden, tak jako... Byl to zážitek. Tady někde vidíte teď fotku, jak to momentálně vypadá, jak moje noha vypadá. Mám tam vlastně 2 ty skřipce, mělo by se to hojit rychleji, takže doufám, že to bude pravda. Vzhledem k tomu, že teď už jsem tuplem nemohl nic dělat, tak jsem se rozhodl, že odjedu do Prahy za mým kondičním trenérem, protože ten rozhodně ví, jak mě unavit bez toho, abych se pohnul z místa. Zase pozdě. No a v Praze jsem se rozhodně nenudil. Stříhal jsem videa, hrál jsem si ze psem, chodil jsem na důležitý schůzky a zašel jsem i v tomhle roce naposledy na koupák. Právě jsem na cestě na moje oblíbené koupaliště tady v Praze, protože jsem si řekl, že by byla dobrá nějaká regenerace, protože dost mě bolí nohy, jak jsem toho moc nedělal a najednou jsem začal, takže mě dost bolí. A nejlepší regenerace je studená voda a tohle je nejstudenější koupaliště. Už bude 6 hodin, spousta lidí už odchází tady odtud a já doufám, že tam bude co nejméně lidí, protože budu docela za trapáka. No tak nakonec to moc dlouho nevydrželo, stejně mi tam natekla ta voda, ale co už, tohle byl nejspíš můj poslední koupák tady v tom roce a poslední asi hezký počasí tak jsem si to přece jenom musel užít, ale pytlík opravdu patří jenom na hlavu k zakrytí make-upu. Na stehy to moc neplatí. Jdeme podpořit spoluhráče. Včera jsem byl na... No a dneska? Jdu poprvé na trénink. Skoro po 3 týdnech. Noha už nebolí. Je to skoro zahojený. Dávám si už přesto jenom takový 3 pásky. Mi tam vždycky masér dává, takže to drží hezky při sobě. Namažu si to vazelínou, aby to v té kopačce úplně nedrhlo. Uvidíme, jak to dopadne, no. Hotovo? Yes. Jdeme na to.